Takže, já teda zdravím všechny, jak na streamu, tak i co koukáte na videjko z YouTube, protože se objevilo v offshopu 4485, což je actually tank, který nemám. Actually tank, který jsem nikdy neměl. Za 5500 goldů, s vybavením, s legendárkou, s avatarem za 7k a pak v bundlu s Matildou 4 za 8k. Asi na vás, jestli máte nebo chcete i tu Matildu, ale já koupím tadyhle tenhle ten bundle. A podíváme se na ten tank. Co teda chápu, co jsem koukal, tak by to měla být prostě nějakým způsobem 44 se slabším jako armorem, než má 44 s 85 mm dělem. Takže to vybavíme. A jsem zvědavý, jaký to bude. Já jsem ten tank fakt viděl, no co viděl, skoro v podstatě neviděl na publiku, protože on padal jenom nějak z těch beden, kde padalo i Progetto, naposledy, možná některý z vás pamatujete. Takže jsem zvědavý, jaký ten tank bude. Tak. A takhle. Takhle nějak vybavení by jsem tam dal asi. Nějakým způsobem takhle bych to hrál. Ta legendárka. Máte dokonce dva gunmarky na děle. Takže tak. Ten tank vypadá pěkně. Doufám, že bude dobrý i na bojišti. Ale můžeme porovnat s rudinou DPMko. Ta má 2700 DPMko. Tohle má 2600 DPMko. O něco horší DPMko. Můžeme se podívat na pancíř, protože já actually opravdu nevím, jak pancíř tohohle stroje vypadá nějakým způsobem v praxi, protože, jak říkám, já jsem ten tak v podstatě nepotkal ani jednou. Takže koukneme na Blitzhangar. Tak, zepředu armor. Ten upper plate 140, věž něco bude bouncovat, low tiery bude bouncovat věž, jako půlka weak spot, jinak nemá to moc pancíře, no. Svým způsobem, ale máte 75 mm na boku. Máte 75 mm na boku, což vám bude dovolovat sidescrapovat. Nějakým způsobem. Teoreticky i reverse sidescrapovat. Teoreticky, nějak trošku, možná. No. Jako, jsem na ten tank zvědavý. Rád se vyzkouším. Je to asi pravděpodobně jedna z lepších šestek, hlavně se mi líbí, že to je. Teda ne šestek, sedmiček. A mně se mi líbí, že to je po delší době nějakým způsobem normální sedmička, jakože normální tank, že to není nějaká vymyšlená ičovina zase, že tak. Dobroš, no tady odklikáme, ať nám to tu diskotéka power a vysmrkat by se to chtělo ještě, vysmrkat by se to chtělo a můžeme jít vymyslet. Čet, kde jste koupili tenhle tank, případně kdo ho máte? Jaký rady na něj, jak pro mě, tak pro lidi, co si můžu přečíst rady potom včeru. Bez sedmičkový metko, až tak. To se mi nějak ani nezdá, chu. Nizozemsku si dáme tak tři bitvy. A můžeme to brát jako takovou mini recenzi na streamu klasicky. Je pěkný ten tank, má pěknou texturku, líbí se mi. 46 strelou, to je velmi v pohodě. Jakože věřím tomu, že to bude extrémní kladivo na šestky. Šestkový medenka, prostě budete šikanovat. Pohyblivost, já jsem se vlastně vůbec nepodíval na pohyblivost, co? Stupňů deprese to má tak 6 nebo 7. Pohyblivost zatím taková, jakože 54 maximálka, koukám. Nebo 52 maximálka, něco takového. Naboural zbrášku. Palivovka damášt. Je to jako T34-1, není, protože to má 88. Má to prostě 85, má to 200 alfa dělo. Jinak pancířově to je asi podobný 34-1, no, tomu věřím. Draku neuvidím. Pušnu tadyhle. Park, oni kepujou. 12 tunka. 12 tunka bouncuje, nice. Tak. Jdem si pokecat s šestkovýma lightama.
Musím se podívat, jak dobře to counteruje 6 Quillite. Prohráváme. Není nic lepší, než prohrávat po ránu. Bounce. Ečko. Za 300, vykřičníček. Jedno HPčko mu nechám, vážně? Dobrý, let's go. Tak to by bylo Ashi. Co musíme vrátit zpátky. Protože na Ashi hrozně způsobem prohrávají. Jo, ty boky jsou hodně nice, no. Boky 75 mm na sedmičkový metku. Že vám to bude dovolovat sidescrapovat. Což bylo i vidět proti tý 12 tunce, jestli jsem vysidescrapoval a... jsem ukázal špatně kolečko. Jo, není to špatný tank. Není to špatný tank. Spíš si troufám říct, že to jako... dobrý tank. Moc nerozumím, jak jsem trefil tam tu ránu, přímě teda. Gunnedling dělá dobrý. Takže... pohodě tank. Se máte volných 7k goldů a jste třeba sběratel, nebo nějakým způsobem máte rádi sedmičkový metka. Ruský. Go for it. Chybu neuděláte. Pene bude slaboučka, klasicky jako 144 AP, ne? Něco takovýho. Nemusel jsem se teď nechat trefit, tak šlo. Tak. A ze zatu KV2 nalítnu. Už teďka mám válečníka, nice. Možná redli první bitvu? Redli první bitvu, why not? By mohlo být MN do první bitvu, což nebude, protože nemám damage, mám 2,5 jenom. Ale zase ten tak nikdo nehraje, nebo podle mě ho nikdo nehraje, takže... by tam ty MK mohly být easy. Ten reload je pok, jo. Reload a side armor je pok, první třída. A pohyblivost... 52 maximálka, 20 souvání, což je velmi v pořádku. A Gun Depress 6 a 147 AP pana. 210 goldy. Okay. Za 1200 korun. Za 1200 korun. 500 000 friček a 5 milionů. To jste se asi úplně posrali v tom Wargamingu, ne? Next. Chceme Mko. DPM 2.6. Takže velmi v pohodě DPMko. Velmi v pohodě DPMko. Nutno podotknout. Tak. Bitva šup. Šup. Bitva. Teď. Teď. Bitva. Nic. Origaming nechce, aby jsme hráli videohru. Je to třeba Rudina. Rudina má třeba 2.7 DPM, jsme koukali. Ale... tenhle tank není zas tolik o tom DPMku. Tenhle tank můžeš opravdu proti nižším nebo stejným metkům hrát prostě na armor. Ten side armor, případně prostě mít haldown, kam prostě do té věže vás probijou, jako disky sem na vás najdou nějakým způsobem ránu, ale... nejste úplný papír, což je hrozně příjemný, no. Takovýhle třeba MT25, takovýhle strandy. Prostě side scrape na nějaký barák, prostě jako v obancu, je to docela spolehlivé. 3-2 na teď. Likan. Balancnutej tank, takzvaně. Kapa. Okay. Tak, jdeme zkusit ten side armor proti 37. Kdyby tam byl ten anihilátor. Problém je, že v ruinách je tygr.
V runách je tigr a to není úplně dobrý, no. O tom přesně mluvím, že jo. Tak, anihilátor. Wow, počkej. Jdeme bravery. Bouncenul mě. Asi bys, reálně, co bych teďka měl udělat, si jediný správný play je dojet zabít tu 44-85. Adro. To špatný tank, hoši. Opravdu to není špatný tank. Hraje se mi fakt jako dobře. Wow. Antone, díky moc krát za membra. Vítej v klubíku. Děkuju za drobák, děkuju. Vítej. Jsem rád, že se to rozhodl podpořit. Děkuju moc. Mít reload na něj. Jak jsem bouncenul? Hro? Já zakrtkuju. Unlucky. Má zatím 1300 jenom, ten dost málo teda. Tak, jedu. Spodem to vemu. Prvnu to spodem a zabiju triumfanta. A 37 ještě s farmem. To je na Hčko, to je Hčko 300 vykřičníček tohleto. Skoro. Ty vole, nahodíte? Jo, yeah. No. Actually, tank. Každou bitvou se o něm myslím, že to je lepší tank. Ještě jednu dáme. Jo, může padat anihilátor, no, to je moc super. To je moc super, no, že padá anihilátor. Nevím jako, kterýho Ivana napadlo ve VGčku, že ty vole, celá miliony hráčů po celém světě si stěžují na anihilátor, jak to rozbil matchmaking. Tyve, dáme ho do bedem, let's go. Prostě vole. Bre. Bilika nesednul. Hele. Tak to je možný, veď, jako. I když je OP jako prase. Taky nesedl spoustu OP tanků. Třeba Death Star a mi lidi říká, jak je hrozně dobrá. Tak, hele, tady je něco? Třeba byl tam. Na iPadu folii, ne. To je zbytečné, já mám iPad jenom doma. A touch gear je dělaný jakoby na displeje. Actually vůbec nevím, jak by fungoval touch gear. Jakože si nějakou folii. Jakože fungoval by, určitě by fungoval, ale nevím, jestli by fungoval jakože tak, aby mi to vyhovovalo. Tak. Dá se využít armor proti low tierům. Dá. Čus, Maty. Jo, aha. Okej. Mně nenapadlo, že tady budou ty sučka vykempený prostě. Myslel, že třeba budou na druhé straně s těma heavenama. Ono ne. No trošíš hečko, ne? Vystřelil hlavně, dobrý.
Jasně, stoupni si za mě, blokuj mě týpku, není vůbec žádný problém. To sučko tam má kšem malý dělo. Amorek. Bum, bum bum, bum bum. Nebude bum bum. Bum bum, teďka už nemá Amorek. Pro nube. Kdyby Likan nebyl VG národ, a co chceš, aby byl Likan? Když to je vymyšlená píčovina. Ne. Ne. Já jsem Pepík, ty vole, jsem to posral. Když na to koukám, tak tam má možná tyhle moc goldů. Takže za chvilku mi dojdou APčka. To nebyla ta hra, hoši. Nevadí, ale myslím si, že ukázka toho tanku je dostačující, že pokud někdo z vás bude přemýšlet nad tím tankem, jakože co v četu koukám, tak nad ním přemýšlíte, tak tady to by mělo stačit. První hra docela v pohodě, druhá hra OK, třetí hra byla shit, aspoň třetí hra opět ukázka, jak ten tank nehrát. A tam měla dobrý tank, tam měl dobrý tank. Aby ho odstranili ze hry. Jo takhle, no tak to s tebou naprosto souhlasím. Takže za mě velmi dobrý tank. Byla to jediná sedmička, která mi chyběla ze hry, takže jsem zkompletoval všechny sedmičky zase. A ne, hovno, Likan ještě chybí, A závěrečným slovem, za prvý, ten tank je hrozně hezký, všem z toho důvodu, pokud máte rádi historický tanky, tak go for it. A je to dobrá sedmička. Je to fakt dobrá sedmička a můžete pravděpodobně na streamu někdy čekat nějaký stovkování, protože ten tank je v pohodě. A v stovkování, on ho koupí ze rotáta, určitě ho koupí ze rotáta, bavil jsem se s ním o tom a můžeme hrát třeba pak se Zero Tátu na streamu Double 44, 85 v četě. A mohlo by to být cool. Jo, naděle to má dva gunmarky, ale dva. VGčko bylo špatný. Zvládlo tam udělat jenom dva, ten třetí už je na tobě. Dobrý, tak jo, hele, tohle by byla teda 44, 85. A určitě na to videjko některý z vás čekáte, co koukáte na YouTube, takže doufám, že jsem vám udělal radost. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte palec nahoru, odebírejte, pokud chcete další takovýhle novinky ze hry, nový balíčku a tak. A my pokračujeme ve streamu ještě chviličku a vy, co jste koukali na YouTube, tak děkuju ještě jednou, poprosím volajčík, pokud se vám videjko líbilo, čekněte popis videa pro všechny důležitý odkazy, joiněte Discord, Instagram, TouchGear, Godlike, všechno tam máte a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo u nějakého dalšího streamu. Mějte se a zatím ahoj.